Takže miláčkové, já vás zdravím, přeju všem krásný večer. Píšete zprávy, nemůžete se dočkat na znamení na říjen, takže jdeme na 10. měsíc. A jdeme od začátku, miláčkové. Nebudeme to zdržovat, takže jdeme na vás. Berani, jdeme na Berani. Berani, co vás čeká? Berani. Berani budou něco řešit ohledně financí, jsou králové a vůdci, mělo by se vám dařit ohledně financí. Ohledně lásky ne, budou tam dost velké problémy a starosti, dávejte pozor na podrazy. Jo? A na 100% vím, že budete někteří řešit odchod. Takže držím palce, to bylo proberana, jdeme na býka, bíci. Miláčkové, nějak vyskáčou dneska karty, jak je to možné. Jdeme na býka. Takže bíci. Bíci budou něco řešit ohledně rodiny, ohledně lásky na 100% a jde vám něco do radosti, co pro vás bude jako dárek. Budete se rozhodovat. Máte tady rozhodující kartu. Jako kdybyste byli víci ve válce, ale já vám mám říct, že vyhráváte válku. Tenhle měsíc máte krásný postoj, krásný karty, to jsem i já. Trošku si hlídejte psychiku, držím palce. Takže jdeme na blížence. Jste v takovém rohu. Blíženec. Blíženec bude mít problémy ohledně rodiny, ohledně lásky. Budete něco řešit úředního a něco pracovního. Budete na 100% někteří energeticky, na to je paragraf, na to je zákon, cítím budovu, budete něco řešit ohledně zdraví, dávejte si bacha. Jo, ale není to o tom, že byste to nezvládli, zvládnete to. Jo, takže držíme palce, to bylo pro blížence, jdeme na raka. Rak. Jdeme na raka. Rakci. Takže miláčkové, jdeme na raka. Rakům jde něco nečekaného do radosti, co pro ně bude jako dárek. Nad něčím vyhrávají. I když byli teda jako, měli hrozně situaci, komplikovanou a hodně náročnou, přišlo něco pracovního, něco ohledně peněz a tak podobně, ale není to o tom, že by to nezvládli. Naopak, jdou nahoru. Co se týče lásky a rodiny, katastrofa. Neumíte dávat si to najevo, ne všichni. Jo, jste tam uzavřený a jdete hodně do sebe, nevíte, kam patříte. Škoda, je to tam ledový, studený, dávejte si bacha na nějakého mladého člověka, je tady mladší kluk, tam je zrada a budete něco řešit ohledně podrazu, ohledně peněz, bacha na to. Takže ne všichni, jo, radci. Lev, jdeme na lva, lev. Říkám to, co vidím, miláčkové, já to nemůžu. Lvy budou něco kupovat za větší peníze, ohledně peněz se vám bude dařit. Spokojenost, akorát trošku vztahy a láska a rodina, bacha na to. Požehnání boží oko ohledně lásky. Gratuluju, krásné karty. Pana, jdeme na panu. Jdeme na panu. No, krásné karty jste měli, to ani nemělo co říct. Pana. Pany budou to mít hodně komplikovaný tenhle měsíc, na 100%. Jsou tady bolesti do hrudy. Hodně bolest do hrudi, prostě hodně, silně bolest do hrudi. Budou tady řešit vztahy, rodinu, lásku, magnet na hajzlíci, katastrofa, unavený, vyčerpaný, pane bože. Je mi to líto, miláčkové. Máte prostě někteří lidi, ne všichni, nepatří to třeba všem, protože někteří tady budou řešit něco úředního a něco ohledně nějakého odchodu, ale cítím spíš silnější kartu ohledně toho, že jsou tady někteří lidi, kteří se vracejí furt ke stejnému typu chlapům. Dávejte si bacha, protože jste v takovém kolotoči a pak je to tam bez síly. Takže to je pro vás, pane. Jdeme na váhu, váha. Jdeme na váhy, co čeká váhy. Takže miláčkové, jdeme na váhu, jo? Váhy budou řešit odchod na 100%. To znamená buď to stěhování, vztahový a nebo pracovní. Jo, vidím, spíš bych se přikláněla ohledně té práce, že budete dost lidí řešit tenhle měsíc práci, zaměstnání. Úřední cesta, trošku problémy ohledně financí a to se týče lásky, spokojenost. Pěkný. Jdeme na štíra. Štíři, jdeme na vás, miláčkové. Takže jdeme na štíra. Co vás čeká, štíři? Štíři budou řešit něco ohledně financí. Na 100% vím, že budou řešit něco ohledně bydlení. Mají tady velkou bolest do hrudi a budou řešit nějaký podraz nebo bojí se podrazu. Jsou tady zamilovaný, budou řešit něco ohledně vztahu. Ale jako kdyby byli ve válce. Mají to tam hodně komplikovaný a náročný, ale vyhráváte válku, máte vítěznou kartu. Budete řešit něco ohledně dlouhé cesty, je tady spokojenost, hlídejte si trošku energeticky, na to je paragraf, na to je zákon, něco ohledně zdravíčka. Jo, protože tady cítím budovu, nějaké vyšetření. Jinak držím palce. Rozhodující kartu tady cítím, jako kdybyste se rozhodovali ohledně vztahu, ale jde vám spokojenost.
Takže to poštíří. Střelec, jdeme na střelce. Střelec, jdeme na střelce. Wow. Střelec. Střelci budou řešit něco ohledně rodiny a úřední cesty. Hodně komplikovaný, hodně náročný, na 1,000,000%. Ne všichni, mají tady podrazy, máte hrozně těžké karty. Ohledně rodiny taky komplikace, složitý. Jo, dávejte bacha, tenhle měsíc teda máte katastrofální. Ohledně lásky, ohledně rodiny, taky dost velké problémy a starosti. Jo, teda střelci, vy máte asi dneska nejhorší karty, je mi to líto. Odchod, vztah, rodina, finance, psychika, hlídejte si trošku psychiku. Jo, jdeme na Kozoroha. Kozoroh, to byla moje maminka. No. Jdeme na Kozoroha. Ano. Takže máčkové, promíchám to pořádně. Kozoroh, jdeme na Kozoroha. Kozoroh má spokojenost ohledně rodiny, ohledně lásky. Nejlepší. Budete řešit něco spíš finančního. Jste králové a královny, měli byste to zvládnout. Zamilovaný. Úřední cesta, ale spokojenost, dlouhá cesta, něco budete řešit ohledně dlouhé cesty, máte tu požehnání boží oko, budete něco řešit energeticky, na to je paragraf, na to je zákon, cítím budovu. Budete řešit něco zdravotního, jde vám dobrá zpráva, vítězové, gratuluju, držím palce. Jdeme na vodnáře, to byl můj taťka, jdeme na našeho taťku, ať mu dá pán Bůh lehkou zem. Jdeme na našeho tatínka, takže jdeme na vodnáře. Vodnáři budou něco řešit, mají tady dost velké problémy a starosti. Samozřejmě ne všichni, jo, takže to není pro všechny. Jo, někomu to může rezonovat, někomu ne, miláčkové. Jo, takže to jako, jdeme na to, že tady budete řešit něco ohledně vztahu, ohledně rodiny, jste králové, tvrdohlaví, paličatý, jdete si za svým. Budete něco řešit s mladší a starší ženskou, ohledně financí, úřední cesta, ale není to o tom, že to nezvládnete. Naopak vám jde něco nečekaného do radosti, co byste jakoby nečekali. Takže gratuluju, měli byste to zvládnout a jdeme na poslední, jdeme na rybičky. Vytáhněte rybičky z akvárka, jdeme na vás. Takže vytáhněte mi rybičky z akvárka, jdeme na rybičky, miláčkové, jdeme na rybičky. Jo, udělám rybičky a pak vám to dopovím, jo. Rybičky budou něco řešit. Wow, rybičky mají nejlepší karty. Karta štěstí ohledně lásky, spokojenost, rodina na 1,000,000%. Velká. Budete řešit spíš něco ohledně financí a úřední cestu, ale ohledně lásky, wow. Máte tady dost lidí okolo sebe, s kterými něco budete řešit ohledně ty úřední cesty. Dost velké problémy. Ale není to o tom, že byste to neměli zvládnout. Máte tady vítěznou kartu. Jako kdybyste něco řešili opravdu úřední cesta, nebudete vidět kudy kam, jo, a pomůžou vám lidi okolo sebe, jo, tam máte dost lidí okolo sebe, tam je pomoc, takže držím palce. Králové, vůdci, požehnání, vládnete to. Wow. Teď, abych nezapomněla. Takže to je na říjen, na tento měsíc, miláčkové. Já vám děkuju za to, že chodíte na můj stream, jak lajkovat, tak sdělovat, za veškeré dárky, za veškerou podporu, celým svým srdcem. Děkuju za to, že opravdu podporujete náš stream, ne můj, náš, my jsme jeden za všichni za jednoho. Doufám, že jsem na někoho nezapomněla. To by mě mrzlo, když tak to vrátím ještě, když tak udělám ještě jedno. To jsem celá já. Takže vám přeju krásnou dobrou noc. Tady máte znamení. A doufám, že tam v rohu je srdíčko, že na něj kliknete. Že si to zasloužím, takže nezapomeňte kliknout. Ano? Miluju.